Tak je prostě jim to vysvětlí, no, jak to je. Tohle je projekt 72 hodin, projekt dobrovolnických aktivit po celé České republice. Věřte, že se neuklízí jen tady v Praze, ale po celé republice na 400 místech, nebo dokonce na více než 400 místech a pomáhá, uklízí a opravuje více než 21 000 lidí, takže 72hodin.cz. Yeah, yeah, yeah. All the loving plus every one of you that's gotta go and clean my 72 hours on a feeling up, a clean up your city, on a make it style, on a welcome to Swing Garden and Dave Trumpetti. Yeah, yeah, he gonna play you. Yes, I'm swinging every day, and I'm swinging with my heart. Oh, I'm a feeling every night, and I'm feeling in my sound. I'm coming in, with that rude boy, Mr. Swing Garden. And all the place we wanna play, I'm dancing in the heaven. Thank you.
72 hodin, 72 hodin, klidem! Swinging every day. Love it up, love it up, love it up.
Jak jsi ukazoval? Tady máme i ty běly.
My tady nejsme jen tak, my jsme projekt 72 hodin. Projekt 72 hodin je dobrovolnická aktivita, 3 dny dobrovolnických aktivit po celé České republice. Neuklízí se jenom tady, ale za 2 hodiny, respektive vlastně za hodinu už poledne, no koukám se za 15 minut, se spustí celý projekt po celé republice. Představte si, že máme 430 míst, na kterých se bude uklízet, pomáhat lidem, něco opravovat. V našem projektu je zapojeno přes 21 000 lidí. My to tady spouštíme, dneska už jsme na 2. místě, uklízeli jsme Senovážné náměstí na Praze 1, teď jsme tady na Florenci, pokusíme se trošku uklidit tady ten výduch z metra, no a následně se budeme přesouvat společně s našimi trabanty, multikárami, traktory a ostatními auty na Rohanské nábřeží, kde budeme čistit podchod a následně celou akci dnešní zakončíme na Pražském hradě, kde budeme sázet strom. Přidám slovo našim muzikantům a tradičku. I listen to swinging feeling, you know I used to grow. And I want a battle on the battle. Wanna be the fighting for the cleaning. Fighting with the cleaning. I'm fighting with the cleaning, you know, you know. I'm gonna swing the
Ještě jednou a uklidit. Tady ale pojedem. Nebo ne vlastně. Ne, vlastně pojedeme bokem, tak pojedeme tamhle pod místem. Ale já vám to ještě řeknu přesně za chviličku. Jo. Co mám říct? Něco na začátek 72 hodin, jak vnímáš zahájení letošního ročníku, co bys tomu chtěl říct? Letos se mi to líbí, protože letos dorazilo hodně dobrovolníků. Někteří z nich jsou cizinci, protože v rámci 72 hodin probíhají i mezinárodní výměny. A máme radost taky, že to zajímá média. To se nám v loňských letech dařilo jenom trochu a myslím si, že letos se to povedlo. My jsme teďka na druhém místě na Florenci v Praze, kde čistíme nelegální výlep a přesouváme se nyní na čištění podchodu na Rohanském nábřeží a potom budeme sázet strom na Pražském hradě, takže zahajovací akce je v plném proudu, já jsem s ní velmi spokojený a věřím, že se bude líbit i lidem a že to vzbudí nějaký veřejný zájem o dobrovolnictví obecně o projekt 72 hodin. Je základní informace o 72 hodinách, že to probíhá, kolik je projektů a tak? Projekt 72 hodin jsou 3 dny dobrovolnických aktivit po celé republice. Letos projekt pořádáme v letošním roce, je to již třetí ročník projektu, letos se do něj zapojilo více než 430 projektů a v něm přes 21 tisíc dobrovolníků. Máme z toho obrovskou radost. Ta čísla rok od roku rostou a věřme, že to tak bude pokračovat i v dalších letech. Projekty jsou skutečně v celé republice. Máme projekty zaměřené na lidi, takže se pomáhá v domovech seniorů, v klokáncích se probíhají nějaké kluby deskových her. Potom máme hodně úklidových akcí a to jsou projekty zaměřené na přírodu. Čistí se korytaře, uklízí se parky nebo třeba nějaké lesoparky. A potom máme taky a evidujeme projekty zaměřené na okolí, na neživou přírodu a malují se zastávky, malují se popelnice, zkrášluje se obecně okolí. Veškeré informace zájemci naleznou na webu www.72hodin.cz anebo také na Facebooku, kde se snažíme informovat aktuálně z dění kolem 72 hodin. Do sobotního večera je možné také registrovat projekty na webu, protože ještě během neděle mohou proběhnout, takže věřme, že se nás sejde co nejvíc a bude hodně dobrovolníků.
Swing Garden indeed. 72 hours. Everybody welcome and listen our party for the cleaning. Thank you.
původní byla až tamhle, ale tak já se jdu asi podívat. No je tam zapíchlej kůl, půlčovat si kůl. Tamhle Aleš je něco, ne? Nebo se mi to zdá? Ne, to je stromek. Pro nějakou, že to... All the time.